Hezký večer všem. Jménem Jihomoravského inovačního centra vás všechny vítám na další akci Startup Club. Dneska se společně budeme bavit o metodě job crafting, neboli o tom, jak mít rád svou práci. A více o této problematice vám už poví Veronika Dohnalová z Grow Job Institute a já jí tímto i rovnou předávám. Děkuji, dobrý večer. Já vás tady vítám, ještě se zeptám na začátek. Slyšíte mě všichni v zadních řadách? Slyšíte? Super. Kdyby ne, tak na mě nějak signalizujte, já si dám mikrofon. Já mám velkou radost z toho, že můžu dneska uvést tak trošku novou metodu, která sice není nová v zahraničí, ale v České republice se o ní zatím moc neví ani nemluví. A je to právě metoda job crafting. V podstatě metoda job crafting spočívá v tom, jak si přetransformovat svoji práci k tomu, aby vás více bavila. Já mám zkušenost, teda, protože už jsem tady přednášela víckrát, že většinou jsem chodí úplně jako nadšenci, začínající podnikatele nebo studenti, vlastně, které baví to, co dělá. Proto jsem překvapená, že dneska je tady tolik lidí, ale nevadí, asi všichni máte co vylepšovat, tak se pokusím říct pár nějakých konkrétních typů a praktických třeba zážitků, kde jsem viděla, kde se to vlastně lidem podařilo. Tak a já asi začnu rovnou vlastně takovou studií, kterou to všechno odstartovalo, kterou vlastně dělali tři kolegové z univerzity Yale, a kteří vlastně šli do nemocnice a zkoumali nějakou četu vlastně uklízeček. A zkoumali, jakým způsobem oni přistupují ke své práci. Jestli je baví nebo nebaví, co na ní třeba zhledávají zajímavého, co by vylepšili. No a vlastně přišli k docela zajímavým výsledkům. A to právě k tomu, že tam byla sice jedna nějaký vlastně typ uklízeček, které říkali jasně, ta práce není nijak náročná, rozhodně k ní nepotřebujeme žádné jako zázračné schopnosti, nemáme pocit, že bychom jakkoliv nějak přispívali k tomu, že vlastně bychom léčili ty pacienty. Prostě je to běžná rutinní práce, vytřeme v té nemocnici a jdeme domů, šmitec. Potom vlastně ale ty výzkumníky překvapilo, že tam byla i skupina uklízeček, kteří mluvili o své práci úplně jinak. A to vlastně tím způsobem, že říkali, že vlastně trávili nějaký čas s pacienty, kteří neměli mnoho návštěv. Všimli si toho a vždycky si za nimi vlastně sedli na to lůžko a říkali, jo, super, můžete se prostě třeba vyplakat, povídali si s nimi. Což vlastně vůbec nebylo náplní jejich práce. Další věc je vlastně to, že doprovázeli nějaké starší návštěvníky k autu, za což mimochodem mohli být i vyhození. Takže to byla věc, vlastně, kterou dělali tak trošku rebelsky nad rámec. A poslední věc vlastně na oddělení, kde leželi pacienti v komatu, tak tam nějaké uklízečky vlastně brali třeba obrazy a přeskládávali je z jiných místností a zase z těch místností vlastně do těch dalších místností. A když se jich zeptali vlastně, proč to dělají, tak říkali, že věří tomu, že vlastně nějaká změna, aspoň malá, může přispět k tomu, když třeba trošku se začnou probouzet ti pacienti, tak když uvidí, že se něco změnilo kolem nich, takže jim to může pomoci k tomu brzkému vlastně uzdravení, nebo lepšímu a rychlejšímu uzdravení. Což bylo jako velmi zajímavé. A ptali se jich vlastně, proč to dělají, jestli je to vůbec nějakým způsobem náplní jejich práce. A jedna z těch uklízeček vlastně řekla, ne, to není vůbec součást mojí práce, ale je to součást mě. A to je právě to, kdy ti výzkumníci se nad tím pozastavili a řekli si, to je velmi zajímavý okamžik tady tohle, co se tam vlastně vůbec děje, pojďme to zkoumat nějak víc. No a vlastně následně zjistili, že tady tyhle změny, kdy člověk si sám od sebe začíná upravovat tu práci, aby ho více bavila na základě svých hodnot, silných stránek, nějakých příležitostí, takže se to vlastně děje téměř v každém odvětví a na kterékoliv pozici. Takže to není prostě podmíněno tím, že by to muselo být třeba ta nemocnice, jo, kde se uzdravují pacienti. Opravdu se to děje ve všech možných odvětvích, což budu i potom vlastně ukazovat. Mě vlastně tady tohle téma hodně zaujalo a věnuju se mu teď už docela delší dobu. A já vlastně pracuji v Grow Job Institutu a my se věnujeme převážně teda prokrastinaci, což někteří asi víte, což je takové to chorobné odkládání prostě důležitých věcí do budoucna. To znamená, když vlastně třeba máte dělat nějaký projekt nebo se učit něco do školy, tak místo toho trávíte čas na sociálních sítích, zalíváte kytičky, voláte kamarádům, prostě cokoliv jiného, jenom ne tu důležitou věc. A ono se ukazuje, že právě schopnost umět si přeskládat tu práci tak, aby vás více bavila, tak je i jednou z forem, jak vlastně porazit tu prokrastinaci. Takže to vlastně krásně tak nějak zapadá. I vlastně jak si zvýšit tu motivaci a jak být v práci obecně spokojenější. Já jsem takovým jako malým job craftingem už prošla před nějakými 2 lety, kdy vlastně já teda v Grow Jobu pracuji jako lektor už 4 roky, ale před 2 lety nás právě s kolegyní Barborou napadlo,
Ptali jsme se sami sebe, jak ještě můžeme třeba pomoct našim klientům. A napadlo nás právě, že bychom mohli začít organizovat konferenci Leadership, která už teda byly čtyři nějaké konání. No a právě je to o tom, že bychom nebyli nabraní jako organizátoři konference a nikdo to za nás nevymyslel, ale vlastně napadlo nás to spontánně v průběhu, když jsme vlastně přemýšleli o tom, jak ještě, co ještě udělat vlastně víc třeba pro ty naše klienty. Takže tohle byl třeba takový malý job crafting a já budu vlastně popisovat, co to vlastně znamenalo, jaké to mělo důsledky a jak vy sami to můžete nějak udělat třeba ve své práci. Co se týká vlastně growjobu, tak více lidí nás zná díky právě té knížce a my se zabýváme vlastně tím, že pomáháme lidem trošku více se nemotivovat. Vlastně přecházet z nějaké vnější motivace do vlastně systému vnitřní motivace. Dál vlastně jim pomáháme, jak přestat odkládat a třeba i s tím leadershipem. Proč já vlastně dělám tu práci? Já, jakoby podle mě, člověk, který má nějaké lepší znalosti, tak dělá v životě lepší rozhodnutí. Ať už je to třeba člověk ve vedoucí pozici, který se potom lépe chová ke svým zaměstnancům, dokáže optimálně nastavit vlastně ty podmínky pro jejich růst. A nebo třeba člověk, který si umí změnit tu práci, tak proto, aby ho bavila. A ono se ukazuje, že právě dneska v té oblasti osobního rozvoje, který vlastně dělám, tak je hodně nějakých neověřených poznatků, mýtů, polopravd. V podstatě, že osobní rozvoj je někde na úrovni středověku. To je ten bullshit. No a vlastně potom jsou tam nějaké vědecké poznatky, které vlastně přišly docela dobrými řešeními, jak řešit tady tyhle věci, ale ty často zapadnou mezi ty vlastně mýty a polopravdy. No a ta vědecká metoda, to je vlastně něco, z čeho my vlastně vycházíme a z čeho čerpáme. A nebojte se, nebude to žádná prostě sáhodlouhá vědecká přednáška, my tu věc vlastně z té vědy vemem a úplně to zjednodušíme do nějaké jednoduché metody, vlastně, kterou pochopí úplně každý člověk a může ji začít používat každý den. Hodně z toho, co dneska uslyšíte, bude vlastně z oblasti pozitivní psychologie. Vlastně klasická psychologie vezme člověka, který je nějakým způsobem v depresi a snaží se ho dostat do toho normálního stavu. Ale vlastně ta pozitivní psychologie vezme toho člověka, který je v podstatě docela normální, je průměrně motivovaný, průměrně spokojený a snaží se ho posunout vlastně do nějakého ještě mnohem lepšího stavu. Takže dneska to bude hlavně o té pozitivní psychologii. Tohle je teda vlastně něco, čeho bychom měli společně dosáhnout. Tak a když už teda přejdu k tomu job craftingu, tak co ono se vlastně děje v mnoha organizacích? Tak je to vlastně tak, že nějaký management nebo prostě někdo v té vedoucí pozici vymyslí, jakým způsobem by měly vypadat nějaký pracovní pozice zaměstnanců. Sepíšou vlastně to, co ten zaměstnanec by měl splňovat, co by ta pracovní pozice měla obnášet a potom to někde inzerujou. Naberou zaměstnance a ten začne vesele teda plnit ty svoje úkoly. A vlastně často ti lidi nepřemýšlí nad tím, třeba co by mohli udělat víc, nebo jak ještě by mohly být vlastně té organizaci prospěšní. Právě protože mají tu svoji škatulku, tu svoji pozici a jednoduše plní ty úkoly. I když je třeba plní dobře, tak vlastně se ukazuje, že ta firma třeba nevyužívá naplno potenciál těch lidí, protože oni přemýšlí jenom o té svoji škatulce a nepřemýšlí jakoby někde out of the box, řekněme. Ještě ten job crafting je právě přesně naopak, že ty pozice vlastně nedizajnuje nějaký ten manažer, ale designuje si je ten člověk v podstatě sám. Že přemýšlí nad tím, jakým způsobem do nich ještě může do těch činností propašovat nějaké ty svoje silné stránky, hodnoty nebo nějaké svoje schopnosti, které už vlastně předtím uměl. No a proč by to vlastně měl dělat ten člověk sám? Protože ten manažer nikdy vlastně nebude vědět, jací jste, nevidí vlastně do vašeho života někde prostě do minulosti, nezná všechny prostě věci, kterými jste prošli, všechny znalosti, které vlastně umíte a všechny věci, které vás třeba ještě vlastně můžou napadnout. Nebo v čem byste se chtěli zdokonalit. Proto se vlastně ukazuje, že dneska je mnohem efektivnější, aby lidi vlastně si tu pozici designovali sami. Možná se vám to zdá jako science fiction, ono v podstatě dneska to není úplně běžné, ale myslím si, že to je vlastně cesta, kterou se bude tady ten vlastně pracovní trh ubírat. No a vlastně jakým způsobem to teda lidi můžou upravit? Tak buď to můžou teda upravit jakoby reálně, jo, to znamená, když si vezmete ty uklízečky, které začaly třeba přehazovat ty obrazy, tak to nebyla prostě věc, kterou by měli v popisu práce, jim to nikdo neřekl. Oni to vymysleli, protože jim připadalo, že by to mohlo pomoct těm pacientům. Nebo to, že já jsem třeba s kolegyní vymyslela tu konferenci, tak taky prostě šéf mi neřekl, Verčo, dělej konferenci, mě to prostě napadlo. Jo? A nebo vlastně mentálně si to můžete upravit nějakým způsobem tu práci. To znamená, že vlastně třeba ta uklizečka měla pocit, oni když se jich potom ptali, jakou si myslí, že hrajou roli v té organizaci,
nebo v té nemocnici. A jedna z nich řekla, já jsem ambasador. Další třeba řekla, já jsem léčitel. Já prostě, oni se jí zeptali, jako, jak to myslí, že je léčitel. Ona řekla, no já mám pocit, že tím, když vlastně lépe uklidím to prostředí pracovní a bude sterilnější, takže pomůžu těm pacientům se lépe a rychleji uzdravit. Proto já mám pocit, že mám prostě podíl na tom léčení těch pacientů. A tím pádem vlastně, když ten člověk má tady tenhle pocit, když si to v té hlavě jakoby uvědomí, že by si to takhle mohl upravit, tak potom se i víc snaží a to prostředí třeba opravdu jakoby upidí lépe. Takže to má velký vliv na to, jak ten člověk se potom vlastně chová v té práci. Proč by vás to mělo zajímat? Mám tady pár takových věcí. Často se vlastně setkávám s tím, že k nám jako do institutu chodí lidi, kteří 10, 15, 20 let dělají tu stejnou práci, dělají třeba dobře, hodně rychle vyrostly, no ale už prostě ztrácí tu motivaci, nemají nějaký ten drive, říkají, že jsou prostě v nějaké rutině. Tak vlastně přemýšlet nad tím, jako co ještě člověk může udělat jakoby za hranice těch svých možností, nebo co víc člověk může udělat, tak právě mu to pomáhá jakoby vyskákat z té rutiny. A rutina je v podstatě největší zabiják kreativity. Takže pokud nechcete zabít svou kreativitu, tak zkuste přemýšlet o té své práci. Mít práci pod kontrolou a vytvořit si nějaký ten pozitivní obraz o své práci. Protože vlastně v podstatě v práci člověk tráví hodně času ze svého života a proto už se jakoby má cenu nad tím zamyslet, jestli tam budeme spruzení, anebo jestli nás to bude bavit a budeme tam nějakým způsobem naplňovat své hodnoty. Více se propojit s druhýma lidma. O tom se budeme taky ještě bavit později, ale v podstatě člověk je tvor sociální a má potřebu interagovat s nějakýma jinýma lidma, spojovat se, spolupracovat. Takže vlastně díky tomu, že člověk vymýšlí i třeba nové formy, s kým spolupracovat, tak mu může pomoct v té spokojenosti a obecně vědět, že na té jeho práci záleží. A ono se ukazuje, že pokud právě člověk vnímá tu práci jako smysluplnou, tak je šťastnější, ale i zdravější, žije déle a lépe se cítí. Možná si říkáte, že je déle, to je divný, jak je to možný. Tak právě člověk, který vnímá smysl ve své práci, tak se mu vyplavuje víc hormonu oxytocinu. Oxytocin právě potlačuje stresový hormon kortizol a díky tomu má potom člověk méně vlastně rizika kardiovaskulárního onemocnění a v podstatě i déle se dožívá. Takže i takový vlastně to má vliv. A ono v podstatě dříve byla nějaká taková představa, že člověk by měl hodně makat a až vlastně dojde k nějakým výsledkům kloudným, tak potom vlastně přijde nějaká spokojenost konečně. A právě ta pozitivní psychologie ukazuje, že to může být i naopak, že právě ten převrácený způsob je mnohem efektivnější. Pokud vlastně člověk je spokojený v té práci, tak se mu vyplavuje více dopaminu. A díky tomu je člověk kreativnější, lépe se učí, dosahuje těch větších výsledků. Potom to má vliv prostě i třeba na to, že je dříve povýšený, má více peněz. Takže v podstatě tohle je úplně obrácená logika a doporučuji tady tohle vyzkoušet. Nejdřív spokojenost a pak uvidíte vlastně, jaký budou výsledky. A teď už teda přecházíme k tomu, jak to konkrétně může vypadat. Chcete se na něco zeptat? Není to levnější pro to zaměstnavatele potom? Levnější? No. Že vás nemusí povyšovat, vypadá vám dávat více, ale že se spokojení, No, já si třeba myslím, jakoby, že ten job crafting spíš vede k tomu, že člověk se neustále rozvíjí, právě díky tomu, že furt přemýšlíte, co vylepšovat. A když člověk přemýšlí, co neustále vylepšovat, tak je logický, že se posune jakoby za hranice té svojí jakoby současné pozice. Takže úplně si nemyslím, že byste zůstával na stejné pozici. Co si myslíte o tom? Já jsem zase slyšel takový názor, že opravdu než vyvyšovat zaměstnancům, protože takový je to vyhladovění jako těch lidí, jako co kteří jdou po penězích, že než vyvyšovat zaměstnancům peníze, tak jako je lepší je motivovat k tomu, aby jako sunáležitěli s firmou rozvíjet ty lidi a potom oni mají větší možnost a větší touhu té firmě zůstat, než to, aby přeskakovali z pozice na pozici jenom kvůli penězům. Jo. No, jako já s tím souhlasím, tady s tímhle. Proto se na to ptáme. Jo. Já o tom asi ještě budu potom mluvit, ale právě ten job crafting může i pomoct jako člověku trošku víc, jakoby být v podstatě součástí té firmy a trošku víc jakoby soucítit s tou firmou, protože jakmile vy přemýšlíte třeba jako o těch svých zákaznících trochu víc, o té své pracovní pozici, tomu získáváte vztah. A jakmile máte k tomu vztah, tak v podstatě se zvyšuje ta motivace, jste loajálnější vůči té firmě, takže jako z pohledu zaměstnavatele určitě bych dovolila těm zaměstnancům job crafting. K tomu se taky dostaneme. Ne ve všech firmách je to povoleno.
co si všímám třeba v nějakých firmách, jako kde jsem doposud školila, tak je to dokonce nežádoucí, protože třeba manažeři se bojí, jako co by se mohlo stát, kdyby vlastně ti lidi začali příliš přemýšlet, kdyby začali prostě vymýšlet nějaké nové způsoby, jak to udělat. Možná, že by úplně jako vyskočili někde jako z těch otěží, jako mají prostě strach, možná i oprávněně, jako je to prostě na vyzkoušení. A třeba v nějakých menších firmách už se to děje, to může být právě inspirací. Takže teď já bych popsala takové tři formy, jak je možné to udělat. Jinak, pokud třeba jste ještě studenti, tak ten crafting prostě lze aplikovat i třeba na školu. Je možné to aplikovat i na partnerský vztah, je možné to uplatňovat i na vaše koníčky. Takže není prostě tady žádná zábrana, můžete o tom přemýšlet vlastně v kterékoliv oblasti vašeho života. Ta první věc, vlastně, kterou můžete udělat, je nějaký úkolový job crafting. A to znamená vlastně, kterým úkolům věnujete kolik nějakého času a pozornosti. To je možná otázka takhle na začátek, jestli jste někdy zkoušeli se třeba sepsat nebo zapřemýšlet, kolik vlastně času a úsilí věnujete k čemu vlastně ve svém životě. Já to třeba občas takhle jakoby dělám s lidma a oni jsou úplně překvapení, že třeba fakt hodně času stráví jenom tím, že prokrastinují nebo tím, že jsou na Facebooku, to je u těch mladších lidí. Ti starší třeba stráví hodně času, já nevím, neprioritníma věcma, který je za prvé nebaví a za druhý ani z toho nemají žádné výsledky. Jo, nebo třeba teď ve firmě, kde jsem školila, tak hodně lidí tam trávilo veškerý čas prostě e-mailama. A říkali, tyjo, prostě mě to nebaví, mě to prudí. A řešili jsme, jako jak to udělat jinak. Takže vlastně ten úkolový job crafting je vlastně tady o tomhle. Kolik úsilí a času věnujete jednotlivým úkolům? Ono v podstatě, ten ideál toho výstupu, té metody je, abyste až 80% svého času trávili věcma, které vás baví. A nebo nemusí to být třeba věci, které vás baví, ale rozhodně by to měly být věci, ve kterých vidíte smysl. Protože třeba i nějaké činnosti, ve kterých člověk vidí smysl, tak ho nemusí bavit, ale i tak, když mě vidí smysl, tak je prostě udělá. No a pokud vás nebaví, tak buď se toho můžete nějakým způsobem zbavit, pokud tomu máte pravomoce, to budu ukazovat u nějakých ředitelů, se kterými jsme to dělali, kteří to prostě můžou delegovat, ale předtím je to nenapadlo. A nebo prostě to nějakým způsobem přetransformovat tak, aby vás to bavilo. Jak na to? Ono se ukazuje, že nejlepší metoda, vsadím se, že většina z vás to prostě ví, že je dobrý se zaměřit na ty svoje silné stránky. Ale já bych to trošku ještě víc rozvedla, protože i když to lidi ví, tak jsem si všimla, že ne vždycky vlastně je to realitou. Takže ta nejefektivnější metoda, jak to udělat, je právě zaměřit se na ty své silné stránky. A o tomhle hodně mluví Jan Milfajt, doporučuji se podívat na nějaké jeho přednášky. A on právě přesně říkal, že v Microsoftu, který on teda vedl nějakých 20 let, takže vlastně Microsoft dřív vlastně to vždycky dělal tak, že nabral nějakého zaměstnance a našel nějakých 5 jeho největších slabin, nějakých prostě slabých stránek, to v čem bylo špatný. A sestavil nějaký vzdělávací plán na 5 let dopředu, jak ten člověk by tyhle slabiny mohl rozvinout. No a potom je vlastně časem, oni převrátili na svoje zaměření na to, aby rozvíjeli u lidí jako čistě ty silné stránky, tak ta produktivita a spokojenost lidí v Microsoftu se naprosto jako vzrostla úplně jako skokově. Právě díky tomu, že pokud se člověk zaměří jenom na ty svoje slabé stránky, tak v podstatě mu to nejde jakoby tak dobře. Často ostatní lidi v tom jsou rychleji lepší a vy dosáhnete rychle stavu nějaký frustrace, že máte pocit, jo, prostě proč mě to furt nejde, snad to můžu vyprdnout. Jo, když se člověk zaměří na silné stránky, tak velmi rychle jako se v nich rozvíjí, jde mu to, má za sebe dobrý pocit, chce se jako zlepšovat a tak dál. No a teď jako ona panuje taková představa, že vlastně silná stránka je něco, čím jste dobří. A ona to vlastně taky není úplně pravda, protože silná stránka to je vlastně něco, v čem jste dobří, ale zároveň něco, co vás nabíjí. Jo, takže musíte to umět rozlišit od toho, když jste v něčem dobří, ale zároveň vás to absolutně jako vyšťavuje, vybíjí a prostě dělá vás to nešťastnýma. Ono to reálně jde, jo, třeba jeden kolega v práci je velmi dobrý v psaní článků, ale ho to prostě strašně prudí. On, aby napsal ten článek, tak prostě si musí skoro vyškubat všechny vlasy na hlavě. I když jako ten výsledek je úžasný, ale jako stojí to za to, ne, to v podstatě je slabina. Silná stránka musí být něco, co vás prostě nějakým způsobem motivuje, dostává vás kupředu, co vás nabíjí, co vám dodává tu energii, co vás prostě na co se těšíte. To je vlastně ta silná stránka.
co vám dodává energii, co vás naplňuje. Ono v podstatě, jako když najdete ty svoje silné stránky a umíte je zapojit do toho každodenního života, tak se můžete dostat do takového stavu flow. Stav flow je vlastně to, kdy se dostáváte do úplného jakoby plynutí času, kdy v podstatě vás ta činnost pohltí, hluboce vás zajímá. Je to takový to, když jste v práci a nedíváte se na hodinky. To je přesně flow. Ztrácíte pojem o čase. A ono se ukazuje, že je potřeba takových dvou ingrediencí, které musíte splnit, abyste se do toho flow dostali. A to je právě zapojit ty silné stránky a mít nějakou výzvu. Jo, teď se ukážeme, co se stane, když zapojíte slabé stránky. Když rozvíjíte jenom to, v čem jste špatní, ale máte obrovskou výzvu, tak tam právě dosáhnete té frustrace. Jo, to znamená, první den v práci dostanete velmi důležitý nějaký úkol, vůbec nevíte, co máte dělat. Panika, hrůza, stres, prostě jdu se zastřelit. Tak to je přesně tady tahle situace. Druhá věc je, když vlastně máte už hodně vysoké schopnosti, ale nemáte žádnou výzvu. To znamená člověk, vlastně, který třeba 15 let dělá tu stejnou práci a neví už, jakým způsobem jako by se mohl zlepšit. A už to prostě dělá úplně rutinně a manuálně, tak tam je ta nuda. Když to flow je tam, kde vlastně vy zapojíte silné stránky a zároveň máte nějakou prostě výzvu, trošku z toho máte jako strach, jo? Víte, že se musíte překonat, hodně jako připravit, tak tam právě člověk jako ze sebe dostane to nejlepší. Takže v podstatě to flow. Jak říká Meryl Streep, to, co vás dělá úplně nějaký trošku divný a odlišný, i to může být vaše silná stránka. Já mám jednu klientku, ona je úplně ujetá, jo, v jedné oblasti. A to je právě to, že ona si třídí svoji ledničku do sektoru A, sektoru B a sektoru C. Když jsem se jí ptala, jako co to sakra je, tak ona říkala, že vlastně sektor A, jestli jste teda správně pamatuju, je myslím maso a uzeniny. Sektor B jsou nějaké mléčné výrobky a sektor C je právě jakoby ovoce a zelenina. No. A zajímavý je, že ona je velmi dobrá účetní. Ona je vlastně podle mě jedna z nejlepších účetní, který jsem kdy viděla. A proč to vlastně je? Ona je extrémně pečlivá a ona prostě ráda třídí všechno. A ona prostě neustále v té práci vymýšlí nový způsoby, jak všechno může prostě rozstřídit, líp ještě třeba zeškatulkovat a nějaký jako způsoby úklidu tam vymýšlí v té práci. A proč? Právě díky tomu, že má možnost tam zapojit tu svoji jakoby velmi divnou silnou stránku, všechno prostě takhle jako třídit až do úplného extrému. Ale pro tu firmu je to extrémně výhodný a plus ještě vlastně jí to baví, což je úplně super. Takže i to, v čem jste úplně jako ujetí, můžete nějakým způsobem zužitkovat. Jo, můžete přemýšlet, jestli něco takového máte. Představte si naopak jako člověka, který je absolutně jako pankáč v úklidu, který by byl právě najatý na to pozici účetního, tak to by byla katastrofa. A že jsou takový. Taky jsme jednoho takového měli. Tak, a teď bych chtěla ukázat nějaký konkrétní příklady, co se vlastně může stát, když firma dá lidem prostor k tomu, aby ten job crafting aktivně praktikovali. A nebo co se může stát, když třeba vy ho aktivně praktikujete ve svém životě. Tak mám tady konkrétní příklad. Právě na té konferenci, kterou jsem dělala, tak vystupoval pan Jindřich Salajka. Nevím, jestli jste o něm někdy slyšeli, je to bývalý generální ředitel firmy Eko, vedl nějakých 20 000 lidí a on právě říkal velmi zajímavou věc. Když já vždycky najmu vlastně asistentku do firmy, tak já ho nechám pěkně rotovat. Ona udělá takový kolečko v té firmě a během půl roku zjistí, co by jí asi tak mohlo bavit. Já ho nechám, ať si tam prostě zjistí, co ji baví. A úplně nejkrásnější příklad byl právě příklad jedné jeho asistentky, která nakonec skončila jako návrhářka obuvi. Protože vlastně prostě byla na tom oddělení, kde se to dělalo a úplně se do toho zbláznila. Ona nádherně prostě kreslila a prostě dostala tu příležitost to dělat. Kdyby ten Jindřich prostě tu asistentku nechal asistentkou a prostě tak třeba by jí to nenapadlo, třeba by nikdy tu příležitost nedostala. Takže toto mně přišlo jako úžasný, fascinující příklad, co se může stát, když vlastně tomu člověku dáte tu příležitost. Tak vlastně mnohem více využijete ten jeho potenciál. Je to dobrý jak pro něho, protože ten člověk je spokojenější, tak i pro tu firmu, protože ta dostane vlastně více z toho člověka. Dále tady příklad mého klienta, současného pan Jaroslav, který je architekt. On je neuvěřitelný vizionář a on je strašně šťastný, vlastně, když může vymýšlet nějaký projekt. A on vymyslel úplně super projekt nějakého prostě jednoduchého domu. No. A on přišel jako na ty konzultace a říká, víte co, já jsem hrozně nešťastný. Já říkám, proč?
A on, no, já mám prostě asi 200 zájemců o to, aby mě prostě ten dům, aby jsme jim ten dům postavili. Říkám, no tak to si děláte srandu, jako vy vymyslíte super projekt, vám se hlásí 200 lidí a vy jste z toho nešťastný. A on, jo, tak představte si, že jako já teď trávím vlastně můj čas tím, že já musím dělat tu operativu, já vlastně musím šéfovat lidem, což mě hrozně nejde a prudí mě to. Já musím prostě vlastně řešit tu realizaci těch staveb, mě furt někdo volá, já prostě se chci zavřít a vymýšlet, já nechci dělat nic jiného. Tak jsme vlastně nakonec rozebírali, kolik času mu teď současně jakoby zabývá to, co ho baví, a kolik času vlastně dělá, co ho nebaví. A zjistili jsme, že vlastně on současně dělá 100% tady toho. Jo. I když vám se to třeba zdá jako cool věci, tak ho to hrozně jako vysávalo. A on se cítil hrozně jakoby špatně, protože měl pocit, že tady v tomhle se musí zlepšit a že vlastně je to super, jakoby, že se to děje, že se v tom musí nějakým způsobem jako posouvat. No a pak vlastně on, co jsme dělali, tak on si uvědomil, co jsou jeho silné stránky, to bylo přesně tady tohle, co ho bavilo, a co jsou jeho slabé stránky, tak v podstatě bylo to, co současně dělal. Takže teď jsme vlastně dělali s ním job crafting a on začal vlastně nějaký tyhle věci delegovat. Jo, nadomlouval si spolupráci s nějakýma jinýma lidma, část věcí převelal, část věcí si našel trošku jakoby hlubší smysl, ale vlastně v podstatě teď má čas na to vizionářsky vymýšlet nějaký ten posun toho projektu dál, dělat ten marketing a třeba jako natchnout zpočátku ty klienty a potom je někam prostě předat. Takže tohle byl vlastně ten job crafting u člověka, který má tu pravomoc na to si to úplně jako přeskládat. On říkal, že vlastně už jenom to, že může, že si uvědomil, že může jakoby dělat jenom ty silné stránky, že je teď hrozně šťastný, že se mu úplně jako ulevilo, že jako wow, tyjo, to je pecka prostě, já můžu. Pak je tady příklad toho, kdy vlastně s tou kolegyní Bárou jsme vymysleli tu konferenci a to vlastně vzniklo tak, že jsme měli prostě nějaký silný stránky a to byly ty organizační schopnosti vlastně z předchozí práce, kdy jsme obě dvě dělali ve stejné neziskovce a organizovali jsme prostě různý nějaký prostě workshopy, přednášky, konference a tak dál. A kdo mě třeba zná, tak ví, že já furt, že jsem úplně magor jako do organizace, že furt třeba pro moje kamarády jako třeba doma organizuju nějaký prostě party nebo nějaký networkingový večírky pro lidi, prostě mě to hrozně baví. No a tak jsme se dozvěděli, že prostě přijede vlastně bývalá generální ředitelka Bati do České republiky, tak jsme si říkali, tak to nemůžeme nechat jen tak, musíme něco zorganizovat. A protože vlastně jsme měli podporu jako od našich kolegů, tak jsme zorganizovali. A vlastně teď po dvou letech to vypadá tak, že v Brně vždycky vlastně máme Mahnovo divadlo 500 lidí, v Praze Rudolfinu 600 lidí, takže vlastně máme možnost to rozvíjet dál. A co to teda pro nás znamenalo tady tohle, tak absolutně jakoby znovu nakopnutí. My to úplně jako milujeme tady tohle, my tomu říkáme jako s Bárou naše dítě. Jo, takže úplně prostě v podstatě ten job crafting, to, že člověk může něco takovéhohle změnit v práci, dělat jinak, znamená to, že úplně jako se třeba ještě víc ponoří do té práce, že ho to začne víc bavit, že víc jakoby se cítí spjatý s tou organizací. No a co bych podotkla, tak je důležitý, že my jsme byli nabraní z Báru jako lektorky, ne jako organizátorky konference. To je vlastně ten job crafting, že člověk úplně posune tu svoji pozici někam prostě úplně za hranice. Tak, potom vlastně, co mě napadlo jakoby dál, tak já hraju improvizační divadlo. To znamená, že prostě děláme každý pondělí 2,5 hodiny úplný blbosti. Já se vždycky směju jako úplný jako blázen a prostě vymýšlíme hrozný jako kraviny tam. A já jsem si říkala, tyjo, tak prostě to by mě bavilo dělat i jako v té mojí práci. A zase podotýkám, že já jsem byla nabraná jako seriózní lektor. Ale i tak nějaký firmy vlastně projevily zájem o to mít pouze přednášku, jako kdyby se třeba ti lidi nic nerozvěděli, ale smáli by se. Já říkám, proč ne? Mně to nevadí, já si umím třeba udělat jako srandu sama ze sebe. A zase úplně jako totální znovu nakopnutí, začalo mě to prostě ještě víc bavit a ještě víc jsem měla pocit, že tam můžu jako dávat ty svoje silné stránky. Co se týká mojí kolegyně Klárky, to je pražská kolegyně, tak to podotýkám, že Klárka byla nabrána jako asistentka. Nic víc. Prostě měla vlastně šéfovi pomáhat s asistencí při nějakých prostě organizacích akcí a tak dál. Co vlastně jsme si všimli, takže Klárka má výborné organizační schopnosti, ale i výborně komunikuje. Prostě i když je velmi jako mladá, tak umí prostě velmi, velmi dobře komunikovat. A Klárka prostě spontánně si všimla, že děláme vlastně projekt Mosty pro seniory, což je vlastně vzdělávání seniorů v domově důchodců. A říkala, tyjo, prostě mě by se hrozně líbilo jako se do toho zapojit. No tak jasně, ano, jako může se zapojit.
tak se zapojila a vlastně nakonec začala i přednášet, což bylo jako úplně úžasné. Jaký to mělo dopad? Zase úplně byla totálně nadšená, jako motivovaná, prostě měla pocit, že všechno dává smysl a tak dál. Ještě řeknu teda poslední příklad právě Báry, co jsem udělala tu konferenci. Tak Bára a její silná stránka, absolutně jako hrdinství a odvaha. Bára by prostě udělala, kdybyste jí řekli, aby dělala cokoliv, ona to udělá, to je prostě neuvěřitelné. A ona velmi ráda cestuje. Tak zase prostě přemýšlela, jako co můžu udělat pro to, abych tu svoji vášeň pro cestování přenesla vlastně do té každodenní činnosti. Tak vymyslela vlastně nějaké cestovatelské přednášky. A jestli může, no je, ano, může, protože vlastně jsme tomu otevření. Takže vlastně začala přednášet, no a teď je s ní úplně k nevydržení, protože ona je tak strašně šťastná a motivovaná. No a tak. Takže vlastně ten job crafting vede k mnohem větší motivovanosti, spokojenosti a úplně takové až téměř jako nadšenosti, že člověk vlastně může projevit sám sebe. Co se stane naopak, jako když zabráníte té iniciativě těch lidí, nebo když jako o tom sami nepřemýšlíte, tak v podstatě podle mě jakoby tratí jak ta firma, tak zároveň tratíte vy, protože prostě ta firma nedostane jakoby tolik z vás, kolik by mohla dostat a vy sami nejste tolik spokojení, protože vlastně někdo za vás vymyslel tu pracovní pozici, což je jasný, že vám nemůže být jako ušitý na míru, protože každý člověk je absolutně specifický, takže je dobrý jako si to ušít sám na tu míru. Tak, ale ještě bych se zeptala, jestli někomu z vás se tady tohle podařilo, nebo jestli jste to někdy jakoby zkoušeli, takovou jakoby vyloženě ty věci a rebelství v práci, si to úplně ohnout jako podle sebe, nebo tak nějak si to přetransformovat tu práci, tak aby vás bavila. Máte nějaký konkrétní příklady? Ano. Já mám velmi čerstvý. Já pracuji v korporátu, kde prostě sedněte si, abych to strašně hodná. A já mám na starosti komunikace, udělala jsem teďka prostě takový partizánský kousek s komiksem, co vůbec jako nebylo jako povolený nebo tak, mám asi to nešeká. A takže se to povedlo. Takže místo nějaký standardizovaný šablon a tak, tak máme hezký, krásný, úžasný komiks. Super, moc krásný příklad. Nevím, jestli jste to slyšeli všichni, kolegyně dělá v korporátu a byla vlastně tak trošku rebel v tom, že místo standardizovaných postupů to udělala jako komiks. Takže úplná jako změna. A jak to bylo přijímáno? Na druhou stranu, vy z toho máte dobrý pocit. Jo. No a to je důležitý. Díky. Ještě nějaký příklad? Tak já v rámci svých kolegů to vlastně vycházím spíš z toho, že když vím o nějakých těch slabších stránkách, tak nenutím je do toho, aby to dělali, já spíš tu práci přihovívám tomu, kde vím, že ten potenciál je, protože potom ve finále je to celková ta efektivita je výrazně vyšší. To znamená, nehledám, snažím se hledat ty silné stránky a využívat tak, aby to bylo ve finále efektivní. Super, díky. Přihovívám práci. Kolega teda říkal, jestli jste to všichni neslyšeli, že se zaměřuje u svých lidí hlavně na ty silné stránky, nenutí ty lidi, aby rozvíjeli, nebo museli rozvíjet ty svoje slabé stránky. Což je právě přesně to, o čem jsme se bavili. Tak, a vy, kdo jste ještě tady tohle vůbec neskoušeli, tak klidně teď máme chvíli čas, zkuste popřemýšlet o nějakých 3 až 5 silných stránkách, nějakých věcech, které fakt jakoby máte rádi, které vás nabíjí, jaký máte schopnosti, talenty. Zkuste přemýšlet o tom, nakolik je vlastně využíváte v tom každodenním životě. Ať už v práci, nebo vlastně v těch koníčcích, nebo třeba v tom partnerském životě. Nakolik to vlastně využíváte. Jo, pokud třeba, já nevím, kdybych přemýšlela, že mám ty organizační schopnosti, tak můžu třeba pro kamarády zorganizovat dovolenou, že? Třeba jsou lidi, kteří nesnáší organizování, nesnáší plánování. Mě by to třeba bavilo, takže kdybych to udělala, tak bych třeba jim udělala radost a zároveň bych se vyžila v tom, jako co mi jde. Jo, takže člověk fakt jakoby může ho napadat úplně cokoliv. Druhý způsob, jak tuhle metodu využít, je nějaký takzvaný kognitivní crafting. To zní jako tak cize, ale jako když to řeknu úplně polopatě, tak vlastně je to o tom, jakým způsobem si vy interpretujete význam nějakých úkolů. Když dělali studii, tak zjistili, že vlastně jsou 3 nějaké způsoby, jakýma si člověk může interpretovat svoji práci. První režim je nějaký job,
To znamená, že člověk té práci prostě nedává vůbec žádný jako význam. Dělá to čistě pro peníze a nevidí v tom vůbec žádný smysl. Druhý nějaký způsob nebo režim je vlastně takzvaný career. To znamená, že člověk v tom vidí význam v těch daných úkolech právě takový, aby se posunul jako co na nejvyšší pozici, aby měl co nejvyšší třeba status ve společnosti. Jo, aby třeba udělal co největší dojem, aby byl na co nejlepší pozici, aby měl co nejvyšší titul třeba, pokud dělá v akademické sféře. Takže to je vlastně ten režim career. A potom je vlastně třetí režim, to je takzvaný calling, kdy vlastně ty lidi v tom vidí nějaký smysl. A to vlastně takový, že trošku třeba někomu tím dělají radost, nebo že trošku vlastně zlepšují svět k lepšímu. A ono se ukazuje, že právě ti lidi, kteří jsou v tom režimu calling, tak jsou úplně nejspokojenější. V podstatě se i dožívají nejvíce let, právě díky tomu hormonu oxytocin, který už jsem vlastně zmiňovala, který potlačuje ten stresový hormon kortizol. Když vlastně tady tohle zkoumali u vlastně lidí ve velmi stresových pozicích, to znamená jedna skupina vlastně manažerů v korporacích, kteří zažívali denně velmi velkou dávku stresu, a mezi vlastně lékaři bez hranic, kteří operují ve válečných zónách, taky jsou ve stresu. Tak zjistili, že právě ti lékaři bez hranic mají mnohem jakoby nižší riziko kardiovaskulárních onemocnění a jsou v podstatě spokojenější. Proč? Protože vlastně tu svoji práci vnímali jako mnohem více smysluplnou než ti manažeři, kteří měli ten vlastně jakoby špatný stres, takový ten stres, který vás úplně zžírá, zabíjí. Jo, takže vlastně ten režim calling, to je něco vlastně, kam se člověk tím craftingem může dostat. Jak to potom vypadá? Vlastně když ten člověk vidí nějaký jakoby smysl v těch svých aktivitách, tak se mu vyplavuje více dopaminu, je kreativnější, lépe se učí, více si vlastně pamatuje, ale i vlastně tu svoji spokojenost šíří kolem sebe. Takže vlastně to jsou přesně ti lidi, vlastně, se kterými chcete pracovat, kteří vám dělají radost, kteří se na vás jako neustále usmívají. Já právě mám jednu takovou kolegyni, Pavlu, která vlastně teď nám dělá vedoucí účetní oddělení. A zase, jakoby byla nabraná jako účetní, dělá svou práci úplně výborně a právě já jsem s ní měla jako nějaké individuální konzultace a bavili jsme se o tom, co by ještě jako bavilo, jak by mohla ještě kraftovat vlastně tu svoji práci. Ona říkala, prostě mi strašně baví, jako když jsem s lidmi, já jsem úplně šťastná, prostě jako když můžu s někým mluvit, tak jsme říkali, no tak proč ne, tak jsme vlastně začali brát na nějaké naše workshopy, přednášky. A ona je prostě strašně třeba šťastná, když může vítat lidi, když se na ně může usmívat, když je může zdravit, když jim může odpovídat na nějaké otázky, když může s nimi řešit nějaké organizační záležitosti. Já teda nemám žádnou tady její fotku, že bych vám to ukázala, ale kdybyste to viděli, tak ona je prostě úplný sluníčko, když je s lidmi. To je prostě, to je tak krásný, takže to je přesně, jako když člověk vidí v nějakých věcech smysl, protože ona říkala, že největší smysl vidí právě v tom, jako dívat se na ty lidi, jak jsou šťastní třeba na těch přednáškách, dívat se na ně, jako jak se smějou, tak ona se jako směje taky, tak právě to říkala, že je ten její smysl a že právě když to vidí, jako ty lidi, ten svůj přímý dopad, tak potom se jí líp jakoby účtuje, protože ví vlastně, k čemu ta práce jako vede, jo, jakože prostě když vlastně pečlivě zaúčtuje, takže vlastně potom na druhé straně jsou ty lidi, kteří jsou díky tomu jako spokojení. Tak, takže vlastně, prosím? Paradox. Paradox čem? Ale to je hezký paradox. Jako, já jsem ráda, že ho máme, tak. Tak a proto vlastně otázka třeba pro vás, na kterou si můžete odpovědět, nakolik se třeba ve firmě, kde jste, nebo ve škole, kde jste, cítíte užiteční, nakolik se cítíte třeba docenění, nakolik máte pocit, že hrajete opravdu jako důležitou roli v organizaci, kde jste, nakolik se cítíte součástí týmu. Proč se na to ptám? Protože pokud si právě člověk umí odpovědět nějakým způsobem pozitivně tady na tyhle věci, tak právě provedl jakoby ten kognitivní crafting. Já řeknu příklad konkrétní od právě Candice Billups. Najděte si ji na internetu, to je prostě, když se podíváte na tu přednášku s ní, nebo přednášku, jakoby rozhovor s ní, to je úplně jako neuvěřitelné. Ona právě byla jednou z těch vyslýchaných uklizeček v nemocnici a právě na 20 minut tak trošku jakoby říká, jak ona vnímá tu svoji práci, podotýkám, to je uklizečka, ne doktorka. Co ona tam říkala? Že vlastně ona dělá 29 let v té nemocnici a nějakých 10 let dělá na oddělení, vlastně, kde v podstatě probíhá ozařování, kde se léčí rakovina, oddělení chemoterapie.
No a říkala, že vlastně, když tam dojdou ti pacienti, tak ona má pocit, že má roli nějakého prostě vtipálka. Říkala, já i když mám prostě absolutně blbej den, tak já prostě si uvědomuju, čím ty lidi tam jako projdou, že prostě je to hrozný pro ně a já prostě se musím usmívat. První věc, kterou oni musí vidět, tak je můj úsměv. A říkala, že vlastně, když ti pacienti jsou jako obzvlášť nějak zkroušení, tak ona třeba úplně jako nenápadně narazí vozíkem jako do stěny a udělá si sama ze sebe srandu. Takže ty lidi se prostě začnou smát. A co ještě říkala, tak právě, že vnímá ten vlastně to oddělení toho ozařování jako právě nějaké místo naděje. Tak to přímo vlastně říkala House of Hope, že má pocit, že vlastně ty lidi tam dostávají nějakou druhou šanci a že ona tam hraje jako velmi klíčovou roli. A říkala, že právě když často ti lidi po té chemoterapii zvrací, prostě extrémně nebolno a pořád se omlouvají, říkají, ježiš, pardon, já jsem prostě nechtěl a toto. Ona říkala, ne, vůbec se neomlouvejte, prostě zvracejte, jak je vám to libo, prostě teď už jste tady prošli peklem a teď vám tady musí být co prostě nejlíp, takže prostě dělejte to, užijte si to, dělejte to, je to úplně v pořádku. A že ti lidi prostě potom mají pocit, jakoby, že jim není trapně, že prostě můžou, že je to vlastně v pořádku. Tak říkala, že vlastně tam vnímá jako tu svoji roli, jako toho vtipálka a jako vlastně toho zprostředkovatele prostě nějaký dobrý nálady. A často říkala vlastně, že se seznámí s těma rodičema, že se seznámí s těma pacientama, vlastně nabízí jim nějaký prostě drinky, nebo prostě ptá se jich, co ještě pro ně může udělat. A říkala, že prostě, jak se tam cítí, jako, že se cítí jako součástí toho týmu, že má pocit, že jsou jedna rodina. I ti nejvyšší doktoři vlastně znají její jméno a váží si ji. Takže právě to je tím, že ona dělá jako tolik věcí navíc, že i vlastně v té organizaci má pocit, jakoby, že už je součástí jako té rodiny. A i když říkala, že je to extrémně těžká práce, jo, že se stane, že tam prostě třeba někdo umře, ale říkala, že i tak jako prostě je to pro ní opravdu jako poslání, že to vnímá jako velmi, velmi důležitou věc, že ta její role je extrémně důležitá. Jako když ona tam mluví, tak to máte pocit, jak kdyby to byla prostě nějaká vrcholová doktorka. Mm-hmm. A přitom prostě i jako člověk na této pozici si to může vlastně změnit tak, že opravdu je to velmi, velmi významná role. Takže to je Candice. Rozumě si ji najděte. A proto vlastně ty otázky, které já jsem zmiňovala předtím, jsou teď otázky už jako konkrétnější, na které si můžete odpovědět. A to je právě to, jakou roli vy chcete zastávat vlastně v té organizaci. Jak vůbec chcete být vnímaní a jak vlastně díky své práci chcete mít dopad na ty druhé lidi. Každá ta práce vlastně může mít nějaký jakoby dopad, jak třeba na nějaký externí lidi, tak i třeba jakoby na lidi ve vaší práci, na vaše kolegy. Třeba jeden kolega, ajťák, tak vlastně každý týden peče ze svojí přítelkyní buchty a on potom vždycky na poradu vlastně donese ty buchty, otevře tu velkou krabici a vlastně všichni jíme a je to úplně úžasný. Takže on, i když vlastně třeba nevidí ty výsledky svojí práce u klientů, není s nima nějak jako v kontaktu většinou, tak říkal, že má jako extrémní radost toho, že nám prostě může dát ty buchty a že vidí ten náš úsměv a že je to prostě super, jako že nám tupná. Takže i takovýmhle prostě maličkostma ten člověk si to může nějakým způsobem jako zpříjemnit. Zase se zeptám, kdo nějakým způsobem začal přemýšlet v poslední době o té své práci jinak? Nebo kdo má pocit, že to jako viděl lidi, jako že mají třeba nějakou, že tu svoji práci dělají úplně jako nadstandardně jinak, že o tom přemýšlí úplně jiným způsobem. Viděli jste to někdy? Někde? Ano, povídejte. Třeba u sebe, protože kdybych to takhle nevnímal, tak bych tu práci dělat nemohl. A co děláte? Protože se přes některé věci nemůžu přenést, tak to prostě si musím vytvořit sám pro sebe určitý příběh takového nějakého poslání, který mi vlastně přenese přes ty úskalí toho, když bych to dávno zdál. Jo. A můžu se zeptat, co děláte, jestli to není plné? Není. Veřejné zakázky převážně zpracovávám pro jednu korporátní firmu na výtky. Uh-huh. A jak jste si to teda jako v hlavě upravil? Takže dávám práci, sháním práci lidem. Uh-huh. Ale jo, jako to je prostě silná věc, která, díky které třeba pak člověk rád stává z postele. No ale potom je to jako demotivuje, když potom jako z té druhé strany se ozývá, no ale té práce je hodně a to a začnou na ty dotyční lidé a ty začnou ohnovat nos, tak jako potom už to je jako demotivující. Uh-huh. Zase
zase na druhou stranu je dobrý se dívat na to, ne jakoby na ty konkrétní příklady, které vás demotivují, ale jakoby z toho komplexního hlediska, že jako asi zřejmě to má smysl jako dávat práci lidem. To, takže... to je to, co mě vlastně drží. No. Ono jako vždycky se najde u každé práce, já nevím, třeba pár nějakých momentů, jako který vám to kazí, ale co už, no, to je asi normální. Popravdě jsem to měl vždycky s každou práci, když jsem si na tom se snažil najít jako tu činnost, která mě posunovala dál. Jo. Když mě jako všichni říkají, že ta daná, když jsem řešil nějaký jiný projekt, tak někteří říkají, že si pláze, to nebude fungovat, ale díky tomu, že se člověk jako přijde to přinesl a hledá tato poslání, tu věc, která je za tím sklem, za tím zrcadlem, a snažil se a směřoval to k tomu, tak se to většinou jako podařilo. Mm-hmm. A ty lidi to potom ten okolí toho toho ocenili. Super. Tak to mám radost, že to takhle funguje v praxi, protože jako mě tady tahle metoda nebo tenhle způsob jako přemýšlení extrémně fascinuje a hrozně mě baví. Ale všímám si, že třeba ještě jako u hodně lidí, že třeba, já nevím, mám školení jako v nějakých firmách a ty lidi třeba na tohle řeknou, wow, tyjo, já jsem ani netušil, že vlastně můžu z pozice zaměstnance nad svojí práci takhle přemýšlet, že to je mazec, mě by to prostě třeba nenapadlo, tak já mám vždycky úplně hroznou vlastně radost z toho, že vůbec jakoby vníst lidem tu myšlenku, jako že vlastně můžou, že to můžou vyzkoušet. Tak to mě hrozně baví. To ještě možná doplním. Nejprostější pravidlo poznání, když jsem sám své předností, jsem se dozvěděl o svých přednostech díky kurzu Jana Milfajta. A bylo to spíš pro mě jako šokující a potom mě to aspoň začalo dávat vysvětlení, proč některé věci dělám, že dělám a proč to pro mě, když je dělám, že mi dávají smysl, ale přitom jako když je vůbec dělat nemusel. Bylo taky jako prozření. Jo. Ono na ty silné stránky existuje hodně různých jako testů. Já vám pak klidně přes kolegyni pošlu nějaký testy, které jsou třeba zadarmo, které jsou placený, které jsou třeba lepší, horší. Ale je fakt dobrý si to otestovat, i třeba na nějakým testu. Nebo se třeba zeptat nějakých vašich jako známých, v čem jste dobří, protože můžou být i věci, které třeba o sobě nevíte. Jo? Často třeba na kurzech to děláme tak, že ty lidi jdou domů a zeptají se třeba svého partnera, svého zaměstnavatele, svého kolegy, v čem jsou dobří. A další vlastně ten kurz přijdou a řeknou, wow, ty jsem se dozvěděl věci, které jsem o sobě vůbec jako nevěděl, které jsem o sobě jako vůbec netušil. Takže klidně se zeptejte svých známých, v čem jste dobří. Ano. Vy mi k tomuhle dotaz, co říkáte. Co když ti známí mě vnímají nějak, ale já se vnitřní úplně jinak, než oni mě říkají, že jsou dobrý prostě v tomhle, ale já vím, že nejsem. Protože s tím hodně bojuju třeba. Tak jak no, tady k tomu jako přistupovat? Tak to může být i ta slabina, jakože prostě jste v tom jakoby dobrý, ale vyčerpává vás to. Tak to není moc dobrý se na to zaměřit. Ale pak taky ještě můžete být neobjektivní. To znamená, že oni mají pravdu a vy se podceňujete. A to je pak třeba dobrý, já nemusím dělat ten test, jo. Dělal jste si někdy nějaký test? Ne, jo. Tak zkuste. To vám třeba odpovím. Tak, a co se týká těch činností, jak vlastně dělat ty smysluplné činnosti, tak ono se ukazuje, že člověk může dělat takový dva typy činností. V podstatě jedny, který děláte sami pro sebe, což pracovně můžeme nazvat jako nějaký ego 1.0, to je důležitý, ale pak můžou být vlastně ještě jeden typ činností, takzvaný ego 2.0, co vlastně děláte nesobecky pro druhé. A ono se ukazuje, že když právě člověk dělá nějaké věci nesobecky pro druhé, který někomu pomáhají, tak to přináší mnohem větší spokojenost. A že vlastně člověku se i v podstatě aktivuje část mozku, která souvisí s tou spokojeností. A taky to vlastně pomáhá té dlouhověkosti, jak už jsme si říkali na začátku. To je Sir Nicholas Winton, asi víte, dožil se nějakých 106 let. A to je vlastně člověk, který zachránil stovky československých dětí před koncentračním táborem tím, že vlastně je včas dopravil vlastně vlakem do Anglie. A to je člověk, který se dožil vlastně tolik let podle mě i díky tomu, že dělal celý svůj život vlastně ty smysluplné věci. Když člověk dělá ty smysluplné věci, tak se mu vyplavuje ten oxytocin a tak dále, už jsem to vlastně zmiňovala. Takže má vlastně smysl nad tím přemýšlet, co vám dává smysl a věnovat se hlavně těm činnostem, které jsou nějakým způsobem užitečné. Jak vlastně přemýšlet o té svojí práci, jak vlastně se motivovat? Tak třeba Freud říkal, že vlastně nás motivují nějaké primární potřeby. Potom vlastně přišel Adler, který říkal, že nás motivuje vlastně touha po nějakém uznání. Pak vlastně přišel Viktor Emanuel Frankl, který vlastně říkal, že nás motivuje hlavně nějaký smysl.
touha po tom smyslu. A tady tenhle člověk vlastně přežil koncentrační tábor díky tomu, že vlastně přemýšlel nad tím, nad tou budoucností, nad tím, že vlastně dělá nějaké smysluplné věci a přemýšlel ještě nad tím, co by mu třeba dávalo jako smysl udělat v budoucnu. A to říkal vlastně, že ho drželo nad vodou, že vlastně díky tomu bojoval třeba o potravu a tím pádem jako přežil. Nebo i díky tomu. Takže vlastně ten smysl má smysl, když to tak řeknu jednoduše. A co je pro člověka největší motivací, je právě to, když vnímá, jakým způsobem je spjatý s tou organizací, ve které je. Jo, to znamená, že já mám třeba nějakou představu a pokud tu nějakou jakoby podobnou představu práce mají i ty lidi kolem mě, tak se může vytvořit nějaká prostě sdílená představa a to je úplně ten nejsilnější motivátor, který nás prostě žene kupředu. Takže nejenom hledat jakoby si smysl v těch svých aktivitách, ale prostě propojovat se s jinými lidmi, kteří přemýšlejí podobně. A berte to tak, že čím dřív vy si vlastně uvědomíte, co je pro vás důležitý, tím líp se vám vlastně bude hledat nějaká skupina lidí, která přemýšlí podobně. Takhle já jsem to třeba měla s tím growjobem. Já jsem měla ujasněný nějaké svoje hodnoty a principy. Potom vlastně jsem prošla nějakým koučováním od mýho šéfa Petra a uvědomila jsem si, tyjo, prostě tady těhle lidi mají úplně stejné hodnoty jak já, to je mazec, já tam musím pracovat. No a vlastně začala jsem tam pracovat a jsem hrozně šťastná právě díky tomu, že sdílíme ty podobné hodnoty. Tak, takže vlastně jak nad tím přemýšlet? Kterou ze svých silných stránek díky té práci rozvíjíte, to si zkuste uvědomit, a kým danou činností pomáháte. A teď si možná říkáte, tyjo, prostě tady tahle holka, jako já, je nějaká extrémně motivovaná. Toto jako hrozně baví, ta nám jako vůbec nerozumí, jak my jsme třeba spruzení z té práce. No tak já vám teda jako povím, já jsem jako zažila momenty, 6 let konkrétně, kdy jsem byla jako absolutně jako spruzená a nešťastná, a to právě na vysoké škole. Já jsem studovala školu, která mě jako extrémně nebavila, ale absolutně extrémně, jsem to nenáviděla. Takže no prostě jsem si v tom nedokázala furt najít ten smysl. I když jsem se hodně snažila. Takže jsem to vlastně nejdřív řešila tak, protože proaktivně jsem se to snažila řešit, tak jsem to nejdřív řešila tak, že jsem se zapsala prostě do nějakých studentských organizací, které jako mě prostě brali třeba 12 hodin denně. Tam jsem byla šťastná, ale furt tam byla ta škola, která mě prudila. Tak jsem si říkala, jo, a to nesmím prostě vzdát. Tak jsem vlastně potom nastoupila do growjobu, který jako byl full time, a to mě extrémně bavilo, ale furt tam byla ta škola, která mě prudila. Tak jsem si říkala, jo, tak prostě musím to nějak hacknout, prostě to takhle jakoby nejde dál, to nesmím vzdát. Tak vlastně jsem si to snažila převrátit. A to tak, že jsem si vlastně říkala, že tím vším vlastně trénuju svoji vůli. Svoji silnou vůli a sebedisciplínu, protože jsem si říkala, tyjo, prostě to je prostě klíčová vlastnost, kterou člověk dneska potřebuje a čím víc musíte překonávat nějakým úplně totálně jako nenáviděným činnostem, jako třeba učit se věci, které vám vůbec nedávají smysl, kterým nerozumíte, tak tím víc si trénujete ten svůj sval vůle. A já jsem si říkala, to přesně jako zapadá do mýho života. Já to využiju v práci, já to využiju jako v koníčcích, já to využiju prostě i v osobním životě, úplně všude. A najednou prostě jsem tu školu začala vnímat úplně jinak, jo? Že jsem si říkala, tyjo, prostě tady tohle učení najednou není pruda, ale je to prostě absolutní výzva. Takže jako jde to změnit ve své hlavě přístup k těm věcem a tím se vlastně změní i to, jak vás to baví, což je jako obrovský paradox, ale jde to. A vždycky, když teď vlastně školím na vysokých školách a oni mě říkají, ale mě to vůbec nebaví ta škola, co mám dělat, tak já řeknu, ale vy si trénujete svoji vůli a to je klíčová vlastnost a díky tomu vás třeba potom vezmu na vyšší pozice nebo díky tomu můžete potom jakoby úplně přetransformovat tu svoji kariéru jinam. Zvládnete víc věcí, budete úspěšnější a oni, wow, tyjo, to je pravda, jako to je mazec. Takže jako to. Můžu si studovat něco, co bude bavit? Kdo konkrétně? No ti lidé, které ta škola nebaví, proč se jako motivovat k něčemu, co vás nebaví a najít si teda studium, které vás naplňuje. Jednoduchá věc, když jsem práva a zjistím, že no, jasně. Ježišmarja, já bych chtěla radši uměleckou školu, ale rodiče, práva, ale ježišmarja, no, tak co? Tak no, často jsou to rodiče, ve většině případů to potom dětí. No, jako ve většině případů je to toto a potom to může být už nějaký efekt prostě investovaných jakoby nákladů do toho, jo, že člověk tam stráví třeba 5 let, tak už je mu blbý jako toho nechat a odejít bez jakýhokoliv třeba titulu. Jo.
Takže přesně tak jsem to měla já, že už jsem tam měla ten efekt těch investovaných vlastně nákladů, času, úsilí, všeho, to už prostě jsem nemohla jako přestat, to nešlo. Takže vlastně jde to změnit, ten svůj pohled. Ještě máte nějaký třeba konkrétní příklad nebo příběh toho, jak jste změnili třeba pohled na něco a pak vás to víc bavilo? Já mám taky v podstatě u školy, mě teda škola bavila naštěstí, ale když teď studuju vlastně PhD, tak jsem měl takový hodně náročný metodologický předmět a moc mě to nešlo a jsme v kanceláři pět hodně lidí, tak si vždycky teda dám do uší takový jako pink noise se to jmenuje, což odlučí všechny frekvence, abych měl klid, ale jakoby našel jsem si na tom právě to, že jakoby mě to trénuje myšlení, že mě to třídí myšlení. A to stejně jsem používal u předmětu ve škole, který mě nebavili, protože nakonec i v tom, co člověk dělá, co ho baví, tak se vždycky najde něco, co ho nebaví. Mm-hmm. A přesně jak vy říkáte, tak to na mě zapůsobilo hodně první. Zvlášť jsem nesnášel třeba matiku, a když jsme měli mikroekonomii 2, kde bylo v podstatě samý počítání, tak jsem si vždycky vzpomněl na tu paní učitelku z matematiky, jak se na mě dívala s takým jako despektem, řekl jsem si, jo, to dám a teď ti to ukážu prostě, že tam bude mít ten titul ink před jménem a že jsem to prostě zvládl tu matiku a jako pomohlo to docela hodně. Mm-hmm. Super, to tříbění myšlení, to je taky velmi dobrá věc. A já teda musím říct, vítám dalšího ekonoma, já teda musím říct, že stejně nějaké ty věci jakoby i teď jako používám, takže to nebylo k ničemu, jenom jako ten proces, jako jak si člověk může zpříjemnit, tak právě tím, že o tom přemýšlí jako trošku jinak, no. Že se tam snaží najít nějaké ty věci, jako které ho můžou posunout dál, takže díky. Tak a poslední věc vlastně může být nějaký vztahový crafting, jo, to znamená, s kým na těch úkolech spolupracujete. To znamená vlastně to, že člověk může se zamyslet, kdo by mu třeba ještě mohl pomoct ty daný úkoly jako naplňovat lépe. Nebo díky komu by mohl tu práci dělat trošku zajímavěji, s kým by se mohl propojit, aby ho to víc bavilo. Tohle je většinou jako podle mě taková úplně nejjednodušší věc, kterou člověk může udělat, právě navázat spolupráci s někým, jako s kým mě to bude bavit. A to bych řekla příklad jako mýho klienta Tomáše, který je kreativec, velmi vlastně úspěšný ve svém oboru, ale v podstatě je mu nějakých 36 let, a říkal, že už taky není kreativní jako dřív, že už mu to dělá občas problém jako něco vymyslet a furt vymýšlet nějaké ty nové věci, taky není jednoduchý. A já říkám, tyjo, tak jak je možné, že jsi furt tak jako úspěšný, ty máš furt nějaký nápady. On říkal, to je úplně jednoduchý, to je díky lidem, jako se kterými já se potkávám. Že on vlastně zná úplně obrovské množství lidí a říkal, jako z různých sort, jo, třeba i klidně, já nevím, bohatší, chudší, z různých jako odvětví, oblastí, z různých věkových kategorií. A on říkal, já s nimi jako často chodím na kafe a já se jich třeba ptám, jak oni jako, jaký mají pohled na různý jako témata, oblasti a tak dále. A oni v podstatě mi to vymyslí. Tak já říkám, ty, a to je jako fakt dobrý nápad, protože on není jako jenom v bublině, že by se stýkal s lidmi, kteří jako přemýšlí podobně jako on, ale on se stýká s lidmi, kteří právě přemýšlí úplně jinak než on. A to říkal, že právě v tom je ta jeho síla, že zná ty lidi a ty lidi vlastně mu dávají neustále inspiraci. Takže on říkal, že to tak taky nebylo vždycky, jako že by to tak měl, ale že ho to tak nějak jakoby napadlo jako taková inovace v průběhu jeho kariéry za těch nějakých 16 let, že to takhle jako změní a že mu to vlastně pomůže. Od té doby vlastně v podstatě podle mě i ta kariéra částečně může stát tady na tom, že vlastně ty lidi vám v tom pomůžou. Tak to mě přišlo hodně zajímavý. Viděli jste toto třeba někdy, že by někdo se spojil s někým a díky tomu se mu líp spolupracovalo? Já celkově to beru tak, že když se s někým seznámím nebo někoho potkám, tak se jakoby rozhovorem s ním snažím získat něco od něj, jako nějak se poučit v tom, jak on žije svůj život nebo dělá svoji práci a zároveň třeba i jemu říct, co já jak dělám a tak. Mm-hmm. Tohle mě moc jakoby baví. Jo, super. Takže vlastně ta inspirace může proudit od lidí, od kterýchkoliv lidí. Nikdy nevíte, jako kdo vás může inspirovat, takže má smysl prostě se propojovat s lidma, potkávat se s lidma a tak dál. Takže teď si asi říkáte, tak super, jako jo, řekla jste tady hodně jako informací, ale co mám teď jako dělat, abych jako úplně změnil a přetransformoval ten svůj život. Takže existuje vlastně na to metoda, kterou já vám teď řeknu úplně jako v takovým zhuštěný podobě. Pokud by vás to někoho zajímalo blíž,
tak klidně potom za mnou přijďte, já vám dám vizitku a řeknu vám o tom třeba víc informací, protože tady na to nemáme úplně tolik času, ono to trvá několik hodin, když to tak řeknu, klidně i jiný. Tak, první věc je hodit si na papír vlastně všechny ty činnosti, kterým se denně věnujete. Jo? Takže vlastně úplně prostě si konkrétně vypsat, co normálně děláte běžně, každý den, všechny možné činnosti. Další věc je rozdělit je do tří skupin, podle toho, kolik jim věnujete času a energie. Jo, to znamená, první skupina je to, čemu věnujete úplně nejvíc času a energie, druhá skupina, kolik, čemu věnujete středně času a energie, a poslední skupina, čemu věnujete co nejméně času a energie. Pokud to máte rozdělený, tak přemýšlejte, jestli to tak chcete, jestli vám to vyhovuje a hlavně, jestli to jde dělat lépe. Protože podle mě vždycky to jde dělat nějakým způsobem lépe. Jo, už jenom třeba najít si čas a zamyslet se nad tím, je úplný prostě vyskočení z té rutiny. Protože třeba, když ke mně takhle někdo chodí na konzultaci, tak říká, tyjo, jako kdybych třeba se zamyslel jako sám doma, tak vymyslím třeba podobné věci jako s váma, ale já prostě se k tomu nedonutím, nenajdu si ten čas a jedu ten život v těch zajetých kolejích, jo. Probudím se, nasnídám se, jdu na 8, 10, 12 hodin do práce, potom jdu třeba za dětma a jdu spát. A takhle pořád. A nenajdu si čas sám na sebe a na to, abych přemýšlel o tom, jak to dělat jinak. Takže tohle už je jenom ten čas vlastně na to, jak to dělat jinak. A o tom by měl člověk fakt jako pravidelně přemýšlet. Takže přemýšlel nad tím, jestli to tak vůbec chcete. Pak je dobrý identifikovat ty svoje silné stránky, hodnoty a vášně. Na tohle jsou různý testy, já vám to potom pošlu jako výstup do mailu, ať si to můžete vyzkoušet. A je fakt dobrý jako ty svoje silné stránky znát. Hodně lidí je neustále jako nezná, a nebo si myslí, že žádný nemají. Toto je prosím vás úplná blbost, jo. Každý z vás je v něčem dobrý, určitě. Tak. A potom zkuste přemýšlet vlastně o tom, čemu chcete věnovat nejvíce toho času. To už je vlastně ten reálný crafting, kdy vlastně vy si berete ten jeden úkol po druhým a přemýšlíte nad tím, chci nad tím reálně trávit tolik času, pokud ne, super, co s tím mám dělat? Delegovat, zahodit, nebo prostě nějakým způsobem změnit přemýšlení o tom, nebo se spojit s někým, jako kdo mi v tom pomůže, prostě přemýšlet nad tím. Jak do toho můžete propašovat, do těch činností, ty svoje silné stránky a vášně? Jo, já už jsem o tom mluvila vlastně nad těma konkrétníma příkladama, třeba nad tou Klárkou, nad tou Bárou a tak dále. Když třeba Bára je úplně jako hrdina a je prostě magor v podstatě, jde do všeho, tak ona vlastně si to dokáže propašovat jako do těch svých každodenních činností, aby to vlastně mohla aplikovat všude, tady tenhle přístup. A proč ne? Jako, potom je to mnohem víc baví. Se kterýma vašima hodnotama vlastně ty činnosti rezonují. To je ten kognitivní crafting, abyste si uvědomili vlastně, komu tím pomáháte, jaký ty věci vlastně mají smysl. A nakonec vlastně, v čem jste vy sami unikátní a jak to můžete v práci promítnout. Jo, to jsem mluvila třeba o té ujetosti, o třídění sektoru A, sektoru B, sektoru C v lednici. No a co, prostě to je unikátní, je to divný, ale v té práci to jde prostě perfektně zužitkovat. Aby to mělo co největší jako dopad, aby ten člověk byl šťastný, aby i ta firma byla šťastná. Takže nad tímhle, když se zamyslíte, tak ten crafting můžete nějakým způsobem odstartovat. A já to zakončím vlastně tím, že každý den můžete udělat nějaké rozhodnutí, jak se vlastně k tomu životu postavíte. Mám tady tenhle obrázek extrémně ráda, právě se mi líbilo, když jeden člověk vlastně na školení mi řekl jako hlavní myšlenku sednout si na správnou stranu autobusu, tak to je přesně ono, že every single day you make a choice. Jestli prostě budu spruzený a řeknu si, že to nejde prostě změnit, anebo jestli si řeknu, jo, super, budu proaktivní a udělám s tím něco. A tohle je jeden z mých nejoblíbenějších citátů od Henryho Forda. Pokud věříte, že to půjde, i když věříte, že to nepůjde, tak v obou případech máte pravdu. Tak já vám přeju hodně štěstí, ať se vám to podaří. A pokud budete mít nějaké dotazy, tak ještě tady chvíli budu, můžete se zeptat. A pokud to někoho bude blíže zajímat, tak přijďte za mnou, já vám k tomu řeknu víc. Děkuju.